Posledním modulem Freda, který si krátce ukážeme, je seznam tříd. V tomto nástroji si můžete jednoduše importovat svoje žáky, jak manuálně, nebo pomocí školní matriky. Doporučujeme, aby žáky importoval váš školní správce. Připravili jsme pro něj velmi jednoduché video, pomocí kterého to snadno zvládne. Nyní jsme se krátce seznámili s Fredem, zjistili jsme, že je to skvělý partner učitele pro smíšenou výuku, naučili jsme se, jak pracovat s knihovnou, jak si založit virtuální třídu, jak komunikovat s žáky, jak provádět jejich evaluaci, či jak si je do Freda přidat. Kdybychom se chtěli s Fredem seznamovat hlouběji, můžete využít Fredovy nápovědy, kterou jsem v průběhu videa zmiňoval. Najdete tam sekce jak pro učitele, tak pro správce, tak pro rodiče a žáky. Čili nejenom, že vy získáte informace, ale i váš správce a i rodiče, kteří budou chtít s Fredem pracovat, se mohou zajít a všechny podstatné informace, jak s žáky do Freda přistoupit, získají. Nápověda je připravena buď v PDF, nebo jednoduchého výukového videa. Freda si můžete snadno propojit s OneDrivem nebo s Google Diskem. Fred funguje online na jakémkoliv zařízení a kdykoliv ho potřebujete. S Fredem můžete začít sami, pozvat svého kolegu, zapojit celý kabinet nebo rovnou celou školu.